nám uběhl jako voda a opět se scházíme tady na velkém Karlašovo-Hřišťském náměstí, abychom společně završili letošní advent, abychom se společně podívali na nabídku vánočního trhu, vánočních stánků a samozřejmě si vychutnali kulturní program, který je letos obzvlášť znamenitý, obzvlášť pečlivě vybíraný, obzvlášť důkladně strukturovaný. Ano, s takovou vehemencí vítal při svém zahajovacím proslovu Karel Sláma návštěvníky vánočních trhů, které tentokrát připadly na neděli a jako každoročně přilákali řadu karlašovořčických i přes polní. Nechyběli zástupci obce Baráčnické a všichni společně rádi a ochotně podléhali předvánoční náladě a ovšem těšili se na doprovodný kulturní program. Ten zahájili brněnští poutníci, tedy legendární country a bluegrassová formace vedená Jiřím Polou. Poutníci se nám představili s novým vánočně laděným programem. V další části nedělního odpoledne pódium opanoval táborský soubor Dei Gratia a jeho povětšinou latinsky zpívané středověké evergreeny. V zápětí jsme se z času gotiky přesunuli ještě o pár století dál. V režii Jarky Vlkové a za spolupráce Ládi Kaliny se představili nejmladší divadelníci, aby nám přiblížili a připomenuli, jakže to tenkrát vlastně bylo ve městě Betlémě. Všechny svým vystoupením potěšili manželé Majslovi. No a pak už přišel čas pro sváteční troubení, tedy machovo-žesťové kvarteto a atmosféra poslední adventní neděle houstla spolu se soumrakem. A to nás ještě čekal dárek v podobě nadějného muzikantského dorostu, jak jinak než z rodu Machů. Loučíme se neradi a těšíme se příště. Na shledanou.